super tady. On tam má brzdu. Začme. Tak si zase jdeš, tak mi budeme stačit, aby to bylo takhle rovně, jo. No ale chceš šikmo doleva. Takhle. No dej, ale to... To bylo úplně dobrý. Ale dělej, to vyplatíme. Ale ty děláš tohle? No ty vadí, dělej. Ještě jednou a my ho vytlačíme. Jo, dělej. Buď připravený? Tak tam lidi teď ne.